Zápas o světové prvenství se během studené války Sovětský svaz šachům dominoval. Na druhé straně Atlantiku však žil hráč, který Sovětům dělal starosti. Odehrával na všech frontách. Kissinger zavolal Fisherovi a řekl mu: chceme, abyste šel bojovat za Ameriku. Turnaj najednou dostal velký politický rozměr. Ještě před samým začátkem byl turnaj označen za zápas století. Studená válka na šachovnici. V úterý ve 21:30 na CS History.